Davidku, co se tu děje? Letíme pěkně do Najrajma. Už se nemůže dočkat, to bude topí, díky tohle. Jo, dáme si nějakou srandu dneska. Tak jsme přistali v Nanajmu. Ahoj! Ahoj, ahoj! Zdravíčko! Dave nám odlítá ve čtvrtek zpátky do Čech. Začínám být smutnej. Přijdu tady o kamaráda dalšího, ty vole. Dneska se mu vypláču na ramínku tady takhle. Vojta nás opustil před měsícem, teďko další. Mizí jak tyhle sníh na slunci tady, ty Češi, to je hrozný. Máme kolik? 10 hodin, takže jdem se tady nějak podívat. Podívat se, jak v Nanajmu na něco vidět, jak všichni říkají. Už jsme dostali doporučení na nějakou spůdku tamhle na ostrově. Nějaký starý náměstíčko ve městě máme tady. Jo. Já myslím, že můžeme odevřít baťoh za chvíli. Já mám těžký baťoh, ano. Těžký baťoh, musím odlehčit. A tak no, uděláme si pěkný den. Jo, to bude tím. Tam jsme se fotili jsme německý turistky. Se třeba ještě s ním někde potkáme. Třeba v hospodě. Třeba v hospodě. Tady Mexican Cafe Downtown Nanaimo. Růžová kavárna. Tady naproti máme kostel. A jdem dál. Takovýhle maséři tady jezdí. Ale tady je další masér na chodníku. Oh. To je jak to, že to nemá kanadskou vléčku. Vždycky tady mají kanadský vléčky na vozíčkách. Snídáme. Tak čau. Na zdraví. Tak. Dali jsme tady v Nanajmu pivečko, protože tady skoro nic jiného otevřený není. Fakt to tady vypadá takový trošku zabitý. A tady to je prý primárně restaurace. Takže nám tady neprodali pivo. Aniž bychom si koupili něco k jídlu, tak nám tady poradil, že se máme koupit chipsy, který stál 1 dolar. Takže máme tady chipsy koronku na start dne. Sice už je 11 hodin, tak to už je skoro oběd. No ale, to je život, no, takhle. Vyšlo.
takže za 8 dolarů jsme dojeli na Newcastle Island malou loďkou. Celý ostrůvek je Provincial Park, takže tady nic kromě přírody a pár chatek není. Tamhle vedle je Protection Island, který je zase jako rezidenční ostrov, tam jsou pouze domy. Tam jsme taky chtěli jet, protože nám asi 3 lidi doporučili hospodu, která je tamhle. Bohužel hospoda je dneska zavřená, protože už jedou podle zimních hodin. Máme úterý, takže v úterý hospoda zavřená, takže se musíme osloužit sami, což nebude problém. Takže tady u totemu se vidíme na nějaký jedno studený. Bro. Oh yeah. Oh yeah. Na zdraví. Dobrá výbava, pane. Hodně no. Dobře. Zvolil jsem dobře, právě jsem si říkal, co mám tak asi vzít. Myslím, že tohle by šlo. Ty skoro mi bylo kozlíka, jak jsem si říkal, ale zrovna tam kozle neměli. To vůbec nevadí, já jsem si, že Plznička. Plzeň bude hodně v pohodě. To tak dáme tady na zdraví, píšu. Pěkný, jo, líbilo se ti dneska? Top. Top den. No, bylo hezky, krásný počasí. Jsem úplně rozčarovaný. Vypili jsme 4 piva každý, obešli jsme... A taky unavený. příjemně unavený, obešli jsme Newcastle Island, který je vlastně jeden velký park, vůbec nic tam není, až na 2 chatrče, tábořiště a pár kempovacích stolů, ale je to tam hezký. No a teď zase chytneme nějaký letadlo zpátky, doufáme. Jo. Že tu neskejsnem, no. To by bylo horší, ne? No, ne, mělo by být ale místo. Myslím, že se ho stihneme. Takže povolíme, projdeme tady zase Waterfront Park, nebo jak se to jmenuje, a hurá na letouna zpátky.